Absolutně přes to slunce nic nevidím, ale já jsem Paul, ty sledeš do Mac a tohle je třetí díl Katu. Ahoj, tady už je páska pro hvězdy, který přijedou, jsme samozřejmě my. Dneska jdem na novinářskou premiéru trilogie Zahradnictví, tohle je nápadní, tak má tu si to dobře. Samozřejmě všechny dva předchozí díly jsme viděli a pečlivě studovali. Údajně mají přijít i tvůrci a herci, uvidíme, pokud jo, tak si nimi uděláme rozhovor a jestli nepřijdou, tak my se najdeme. Buď jim zavoláme, nebo se za nimi přijedeme, takže to vám slibuju, že rozhovory s nimi budou. No uvidíme, no, protože to nejvíc podobá tenhle třetí díl Pelíškům, což už samo o sobě znamená, jakože to asi nějak nepřekvapí, protože už jste to jednou viděli. Třeba jo, uvidíme. Tak jdem, čus. Tak teď si dáme news. První novinka, naše kráčecí skála Dwayne Johnson překazil při natáčení Rychle a zběsile opravdovou loupež. Z Hradu do kin míří ovčáček Miláček, tak uvidíme, jestli chce Babiše vyštípat z politiky. Z Hradu do kin míří Ovčáček Miláček, ty vole. Chystá se reboot Hvězdní pěchoty, už našli scénáristy. Na Kinoboxu vyšla recenze na Ligu spravedlnosti, v lepších chvílích připomíná Avengers, takže asi tak. Teď super zpráva pro všechny gamery. Do kin se možná chystá adaptace her Borderlands a těžký oldschoolovky The Golden Axe. Tak uvidíme. Steven Spielberg odkrývá Akta Pentagon, jeden z největších politických skandálů v americké historii. Need for Speed 2 míří do kin, všichni se ptají, jestli překoná Rychlé a zběsilé. Jednička se mi docela líbila, tak v nějakých směrech proč ne. Teď vám řeknu, na co byste si měli zajít do kina. Je tam Vražda v Orient Expressu s Johnny Deppem a dalšíma výbornýma hercema. Pak tam máme Ligu spravedlnosti, Nápadníka a Ani svatba nás nerozdělí. Dej mi ten klíč. Proč to sakra dělá? Já přece žádám o ruku jeho dcery. Nepřekročí práh tohle bytu. Dávám vašemu vztahu měsíc, maximálně dva. Kde jsi to vzala? Jsem dostala od ségry. Dano. Nápadník. V kinech od 16. listopadu. Tak máme po premiéře Nápadníka, máme tady Kamila Filu. Tak co si myslíte, vaše první dojmy? No, z těch tří filmů je tenhle ten jako úplně nejsnesitelnější. Což není jako ten úplně jako nejpozitivnější kvalita, to není samozřejmě, protože ten film je jako... A všichni o to čekají zase ty druhý Pelíšky, nebo ten prequel těch Pelíšků, tohoto už se tomu blíží. Ale je to prostě pořád film, který... Jako vlastně mám pocit, že se jenom snaží jako něco dovyprávět. Se nesnaží jako tolik vyprávět, ale něco dovyprávět, jo. Že jako čekáte opravdu 115 minut na něco, co vlastně potom na ty Pelíšky reálně nenaváže, jo. Tam třeba některé postavy tam dokonce nejsou, ne vůbec, jo. Tam vlastně většina těch postavy, které v tom filmu vyskytujou, tak potom nejsou v těch Pelíšcích, takže to je hrozně jako zvláštní, kde se potom jako mají vzít. A obávám se, že tam ještě je prostor pro nějaký další film, který už možná vidět nechci. Něco, co byste vlastně vyloženě na filmu vytknul, co se vám nelíbilo? Bitcoin ne, o, to je hrozně profi udělaný, myslím, že to je velmi dobře obsazený a že ta Anna Fialová, myslím, že ona už jako hrála někde jinde, ale je pro jako to filmový plátno, ona je objev a myslím, že vlastně má jako docela jako pěknou kariéru před sebou, že bude jako asi dost často obsazovaná, protože vlastně jako je vizuálně zajímavá, herecky tvárná a jako On tam fakt, podle mě tohle je třeba film, který si asi jako užije nejvíc lidí. Je to nejkomičtější, nevtipnější, nejromantičtější, jasně má to taky ty atributy tady tohoto typu, ale jako filmově to jako zajímavý není, jo. Takže jako to tam na tom trošičku padá, no. Tak jo, tak mi moc děkujeme za rozhovor. Jana Řebeď, trhy se, že mu můžeme volat po 8 hodině, tak jdeme o to. Mám pro ně připravených asi 5 otázek. Jsem zvědavý, no, co na nás řekne. Ne, jsem že budeme hodný, nebudeme dělat žádný blbosti. Are you sure about that?
Dobrý den, Pavel Vurce, já jsem vám psal před chvílí SMS-ku kvůli tomu rozhovoru, máte chviličku čas. Ano. Jo, tak já moc děkuju, my jsme z redakce The Mac, máme filmový magazín, zeptám se jenom na tři otázky, jestli to nebude vadit. Ne, jasně, v pohodě jsem k dispozici. Tak já bych se chtěl zeptat jako první, mě osobně se moc líbila dětská herečka Tereza Hladíková. No. Měl jste hned jasno, nebo jak jste na tuhle roli vybírali herečku? Protože si myslím, že na to, kolik je, tak to byl moc pěkný výkon. Dovolím, až nadchla. Já mám pocit, že i Berka Jiříková, castingová herečka, objevila tak jako do vzduchu, že myslím, že tu Terezku objevila mimo jako tenhle projekt a my jsme jako přemýšleli, kam by se nejlíb hodila, tak jsme došli k Jindřišce, což je dost důležitá role v tom. Měl jste hned jasno při výběru Martina Fingra do role otce Daniely, protože mě třeba napadlo, jestli se herci nebáli té role a srovnání třeba právě s panem Kudetem. Nebo jak probíhalo tohle? Víceméně jsem v tom jasno měl, že se Martina už dobře znal, jednak z divadla a jednak se spolupráce na tom divadelním filmu Odpadne město smrta. Jo, jo. Na ještě jednom projektu, co jsme dělali v televizi, Pět mrtvých psů. Ale myslím, že jsem ho vlastně dost znal jako člověka a tenhle ten projekt Zahradnictví se v jedné velké podstatné věci lišil samozřejmě od Pelíšků, že Pelíšky byl navzdory obrovský autobiografičnosti ze strany Petra Šabacha a Petra Jakovského, tak to byl fiktivní film, kde ty osudy se vyvíjely, ty Krauzovi neemigrovali a ta rodina vypadala trošku jinak a nebyli to sousedi a vlastně se ani neznali vlastně ty rodiny. To byl jenom způsob, jak vzpomínky Petra Šabacha a obohatit o vzpomínky Petra Jarchovského, že se to tam skrze právě řečenou Jindřišku, tetu Petra Jarchovského prolíno. Ale bylo to fiktivní, jo. Děkuji moc za super rozhovor. Tak já děkuji, naschledanou. Tak máme po premiéře Nápadníka, sami jste slyšeli názor našeho českého předního kritika Kamila Fily. Já s ním víceméně souhlasím. Jsou to takový moderní Pelíšky. Kdybych neznal Pelíšky, samozřejmě, tak se mi to líbí asi víc. Je to dobrý rodinný film, v kterém si to pustíte doma. Já nejvíc vyzdvihuji teda samozřejmě výkon Martina Fingra, ten byl naprosto bezchybný, úplně naprosto přesně stvárnil původního Jiřího Kodeta. No. Zana v pohodě. Asi bych k tomu dal tak 69%, víc asi ne. To 1% tomu nedáme, schválně. Ne, každopádně bylo to asi v pohodě. Vy následujte dál, tady lajky, odběry a my jdeme dál. Čus. Ještě jednou, to bylo špatný. Hele, jsme si ještě zašli na jeden pořádný Jirkův burger. Protože my oficiálně vyhlášujeme soutěž o Jirkův burger, my vám ho dovezeme. Do výzkra napočítá Jirku Krále ve filmu Zahradnický nápadník. Ten byl docela hojně obsazený, já myslím, Jirko, že bezchybný výkon, jak myslím, že všechno možná i nejlepší celý obsazený. Tak super, no. Až na to, jako jsme tam, že jsme tě tam viděli asi moc často, jako, na můj vkus. Ale v pohodě, já si dám burger radši, no. Dobrý, ahoj.